Myslím, že by to mohlo být dobrý. Jedeme koukáme sokem, krajina utíká. Stromy vypadají jako keře, a jenom přichází ošklivá zazená půlošku. Napadá mi tato píseň s tím textem, jako by to z člověka šlo samo. Kdy ztrácí a zpátcí v důtě hladí, nedáš mi zapomenout, vím svíce hoří a umírá zrovna jak zdaluješ se mi stále dál, zpátky za tebou, zpátky chci. Zále dál, jak můžu jen prosím vás.
Já nevím, jak to funguje, ty karmy a já nevím, co ještě, ale já tady tu písničku slyšel, když jsem se narodil. Já prostě nevím, jak to spadne. Pusinko. Novinku jsem dostal přichod po tatovi. Dobré? Dobré. Ale můžu vám říct, nevím, co na tom pravdě. Víte, jak to lidi myslejí? Někteří to myslejí upřímně, někteří takový jako, aby udělali dobrou náladu. Ale jedna, můžu říct slečna, jak říká můj 70-letý kamarád, pod 30 nechod. Ale to já neberu vůbec vážně tady ty věci. Ale říkala, víš, Láďo, já bych ti k tomu řekla asi takhle. Já si myslím, že ti to takhle sluší daleko víc, než jako mladý. A já říkám, možná, že je teď tím, že se stáš zase mnou. Ale teď něco i o toho mýho bráky. Píseň, kterou možná budete znát. Protože je strašný, když se lidi, a to já říkám, teď dávajte pozor, teď jsem jako zvážněl, no. Víte, přichází čas, kdy lidi kolem sebe chodí a nedotýkají se sebe. Pak? Ne, nedotýkají. Normálně přijdou domů, možná si řeknou i čau, jak to bylo v práci, to je možná, no. Ale chodí kolem sebe a nepohladějí se. Nepochválí. Jsou jako roboti. A samozřejmě výjimku tvoří lidi, kteří se potkali před týdnem a teď to rozpalují. Ale já se bavím o lidech obecně, že prostě dotýkat se strašně, já jsem člověk, který má rád, že někdo obejme, když může někoho pohladit. A když se mi to nedostává, tak chodím za Tomáš. Jsem nechystáme adoptovat nic, ale jako... Ale nedělám si legraci. Je dobrý mít kamarády. Život je o práci, o úspěchu samozřejmě. Jakákoliv práce je práce prostě, která je důležitá pro člověka mít kamarády a doma ženu, doma mít ženu, ze které může žít v zázemí, kde se může, jak já říkám, nejde vrátit čas. Kde se schová, když hoří kolem. A proto jsem říkal, mám tě rád. Jako Komančové třeba zprofonovali čest práci, tak i to mám tě rád, jsou cynický lidi, kteří dokážou opravdu, kdo to dokáže rozuzit. Někde. A já říkám, ten, kdo tvrdí, že nepotřebuje lásku, jezdíme i po věznicích a říkám na ty chlapy, co tam sedějí, víte, proč jste tady? Protože vám někdo nedal lásku. A nebo jestli jste nikdy měli, tak vám ji vzal. Proto jste tady. Já oni pláčou, jako, no, protože to tak je. Tak já říkám, ten, kdo tvrdí, že nepotřebuje pohledy. Ten, kdo tvrdí, že nepotřebuje hezký slova slyšet. Ten je potřebuje dvakrát slyšet. Mám tě rád. Znáte tady tu pecku? Jo! Tak kdo si se mnou zašpívá? Jo!